Co je EGI? Je to malé církevní gymnázium? EGI je fajn škola. EGI je pro lidi, co se umí bavit. EGI je místo pro přátelství a vzdělávání. Safe place. Evangelické gymnázium navazuje na základní školu Filipka, která existuje v Brně už 6. školním rokem. To nejdůležitější, co mají obě školy společné, je naše velká pozornost, kterou věnujeme péči o dobré vztahy a zajišťování bezpečného klimatu ve škole. Škola je totiž především společenství a lidem v ní má být dobře, to je pro nás zásadní. Například nepoužíváme známkování, na EGI hodnotíme formativně. Učíme předměty samostatně, více akademicky, ale za to dáváme studentům příležitost, aby souvislosti v učivu, se kterým se seznámili, nacházeli sami. Za tímto účelem jednou za měsíc pořádáme takovou malou shrnující konferenci, které říkáme Agora. Na EGI máme rozšířenou výuku jazyku. V angličtině máme v prvním ročníku 5 hodin, 2 hodiny podle učebnice, 2 hodiny příběhovou angličtinu, kde je propojení angličtiny s obsahy z jiných předmětů a 1 hodinu, co máme s rodilým mluvčím. Druhý cizí jazyk na EGI je němčina a tak jako angličtina, i tady máme rozšířenou výuku jazyku. Dneska angličtina je nutností, ale v našem regionu, když mluvíme o němčině, je to velká výhoda. Potom otevíráme i kroužky, nabízíme ruštinu. V letošním roce jsme otevřeli ruštinu a příští rok bychom chtěli otevřít španělštinu, protože víme, že studenti o to mají zájem, takže to chystáme. Evangelické gymnázium a Filipka se dohromady oficiálně jmenují Škola příběhem. Tím názvem chceme vyjádřit, že klademe velký důraz na práci se slovem a s texty. V učebním plánu máme 3letý seminář, který se jmenuje Analýza a interpretace textů. Tady se chceme věnovat textům uměleckým, odborným, publicistickým, ale také tvorbě vlastních textů. Věříme, že tato výuka studenty vybaví potřebnými dovednostmi a návyky pro jejich další studium, ale také zostří jejich kritický úsudek a schopnost odolávat manipulacím, takže může být důležitá i pro jejich občanský život. Jedním z našich hlavních cílů tady je totiž naučit studenty komunikovat. A s tím souvisí jak schopnost argumentovat, tak vybrat vhodná slova a celé to vhodně podat. Chceme tady studentům ukázat, že čeština to není jenom pravopis a není to ani nějaký neměnný artefakt. Jazyk si vyvíjí, my ho ovlivňujeme a ovlivňuje nás to, jak se mluví kolem nás. Pro ty, kdo hledají jiný způsob učení. Pro ty, kteří se chtějí věnovat humanitním oborům. Pro ty, co se chcou něco naučit, ale nechcou se z toho všeho zbláznit. Tak ten předmět, který mám já na starosti, se jmenuje Angličtina příběhem a je to vlastně předmět, kterým se snažíme přispívat k výuce v souvislostech. A ty obsahy, které čerpáme pro angličtinu, mají být pro naše studenty jako primárně nějak smysluplné, obohacující a mají taky propojovat právě to učivo, na které oni naráží, například v přírodovědných předmětech nebo i v nějakých humanitních. A rozvíjí tím nejenom svoji slovní zásobu, ale samozřejmě kritické myšlení a nebo nějaký takový právě to porozumění kontextu těm hlubším souvislostem. Snažíme se v přírodovědných předmětech, aby studenti rozuměli světu kolem nás tak jako vědci a aby ty znalosti dokázali použít pro svůj běžný život. Na EGI se setkáte s takzvanými výjezdy. Kromě běžných výjezdů, jako je adaptační kurz na začátku studia, budou další výjezdy městské, do Prahy nebo i do zahraničí, třeba do Vídně. A pak i třeba takové výjezdy, kde se budou žáci, studenti věnovat nějaké dobrovolnické činnosti. A závěr školního roku bude zaměřen na takzvané expedice, což nezní úplně jako klasický školní výlet, protože tam by se mělo ještě něco bádat, něco objevovat. Na EGI se snažíme rozvíjet pozitivní vztah a přístup ke sportu a k pohybu. Snažíme se ukázat, že pohyb je nedílnou a mnohdy velmi příjemnou součástí každodenního života. Teprve se postupně vyvíjí. EGI tě přijme takový, jaký jsi. EGI mají mít přístup jak k učení, tak k žákům. Výukové zázemí Evangelického gymnázia aktuálně vychází z prostorových možností školy Filipka.
Od září roku 2025 budou kmenové učebny gymnázia umístěny v této budově na Pletalově 6 v samotném centru města Brna. Tyto prostory nyní rekonstruujeme z prostředků dotace hejtmana Jihomoravského kraje. EGI je evangelické gymnázium, je to církevní střední škola, jejímž zřizovatelem je Českobraterská církev evangelická. To ale neznamená, že do řad studentstva bereme jen příslušníky některé z církví, ale jsme otevřeni všem. Jsme otevřeni k různým jinakostem a rozmanitostem a k této otevřenosti a respektu vedeme i naše studenty. Na EGI se snažíme o dobré vztahy. V týmu máme mě jako kaplanku, sociálního pedagoga, který má na starosti výjezdy a expedice a také psychologa. Snažíme se o to, aby ve škole panovala rodinná atmosféra, individuální přístup, aby všem studentům i učitelům bylo ve škole dobře, aby tam mohli najít svoje místo. Úvod do studia věd je předmět, který se ocitl v učebním plánu Evangelického gymnázia proto, abychom podpořili přerod žáka ve studenta. To znamená, abychom umožnili těm, kteří doposud byli zvyklí především pasivně přijímat informace, vytvářet si samostatně vědomosti a v ideálním případě i poznání. A to by se mělo díti pomocí získání toho, co bych nazval kázeň v myšlení, a to je přesně to, co vychází z takzvaného myšlení vědeckého. To se opírá o prastarou disciplínu zvanou logika, která nám má pomoci myslet tak, abychom hypotetický problém vyřešili v co nejkratším čase a co nejlepším způsobem. Z tohoto způsobu myšlení vzešly vědy, ať už přírodní a posléze i společenské, a osvojit si tento způsob myšlení znamená především pro nás nejenom vyznat se v přírodních a společenských vědách, ale také vyznat se v tom spletitém světě, který nás obklopuje. Čili ten záměr je poměrně ambiciózní, ale konec konců to je i záměr celého evangelického gymnázia. Je jedinečné. Vstřícnost. Inspirace. Komunita. Odvaha. Společenství. Různorodost. Podpora. Pohoda. Rodinný kolektiv. Spolupráce. Změna. Vzdělání. Respekt. Společenství. Jistě vás zajímá podoba přijímacích zkoušek. Na EGI organizujeme školní část přijímací zkoušky a dáváme jí váhu 40%. V tom celkovém výsledku těch zbylých 60 připadá na cermatovské testy z českého jazyka a z matematiky. Školní část přijímací zkoušky má podobu 15-minutového rozhovoru a sestává ze 3 pětiminutovek. V jedné 5minutovce mluvíme s uchazečem o jeho motivaci studovat na naší škole a ptáme se na jeho zájmy. Druhá část je tvůrčí, na tu se před zkouškou 20 minut studenti připravují a zde sledujeme, zda se uchazeči základním způsobem orientují v dějinách 20. století. Na třetí část se mohou trošičku připravit doma, protože je to rozhovor nad textem, který nám posílají dopředu. Zadání toho textu zní moje oblíbené umělecké dílo. Studenti si mohou vybrat jakékoliv dílo, ke kterému mají vztah, knihu, obraz, architekturu, ale taky písničku, klip nebo film. Snažíme se, aby zkouška měla charakter příjemného rozhovoru a v loni jsme měli zpětnou vazbu od studentů, že si takový zážitek skutečně odnesli. Tak věřím, že se nám to podaří i letos. Moc se na vás těšíme, milí studenti.